Takže šalom everybody, máme tady před sebou dalšího červeného glosovaného mazlíka a dneska je to teda zřizevená tvář s alpačínem, která vyfasovala takovýhle nádherný přelesklej plech, na kterým je vidět úplně všechno dokonce, i když na ně šáhnete v rukavici, tak to tam na chviličku zanechá otisk, což je zajímavý. Většinou se to neděje, ale tohle je opravdu přelesklá věc. Nevýhodou je, že potom se těmhle lesklým plechům rádi obouchávají rohy, takže doporučuji to vždycky mít v nějakým festovním futrálu, s kterým to neodřete, protože jak se vám to začne loupat, už se to nezastaví. Takže tohle máme přední stranu, která je opravdu nádherná, černobílej alpačíno, zapláclej, trošku ty červený. Zadní strana potom takhle s logem, bylo by hrozně hezký, kdyby to logo bylo nějakým způsobem embosnutý nebo debosnutý, ale nemůže být každý den posvícení. Jinak tahle edice vyšla i v takovým nádherným cigaretovým boxu s jeho řidičákem, držákem na peníze a nějakýma podobnýma fičurama, co se týče obrázků. Takže vidíme zbraně červená, bílá, zbraně červená, bílá. Je to takový militantní plech, ale je opravdu moc hezký. Tak, vnitřní artwork už je černobílej, stejně jakoby potisky disků, kde máme teda blůčko, který působí tak jakoby, bych to řekl, no to těžko se to ukazuje, je to tak jakoby hodně prostorově udělaný. Občas to jdou slovíčka takhle a pak tady máme ještě DVDčkový disk, který má ten fond zvolený jako nějaká kreslená věc, což je takový překvapivý. Al Pacino a jeho malej friend. Všude je tady prostě Al Pacino. Konec konců ten film je takový jeho velký majstrštyk, tak proč ne? Vrátíme to hezky zpátky, pokoukneme se, jaká je to velká nádhera. Krásný příběh, krásně natočený. A ještě k tomu superový plech, takže není co řešit.